Zdravím vás u dalšího videa z naší série z Minecraftu, teď myslím, že 5. dílu. A jsem doloval a našel jsem jeskyni, tu si pak možná projdem. Jen vám ukážu změny, co jsem dělal v U-screenu. Tak, ukážu hned. První věc, kterou jsem dělal, našel jsem ovce, udělal si koberec, tady na okrasu, posteliště to nemá dodělaný. Tady vidíte, že mám vlnuš, kvůli tomu, že jsem si udělal venku farmu, jen si tady uklidím věci. Chvilku to potrvá. Tak to by bylo. Ještě zombík. Tak, je mrtvý, dobrý. Tak, ještě. Takhle, tak. Tak a máme to. A teď vám ukážu tu změnu jednu. Další. Tak, už si mám obelí, jak vidíte, že tam mám. Tady je cesta. A tady mám ovce. A skeletona. Ne, on mi zabíjí přesto ty ovce. Sakra! Tak jako... Dobrý, tamhle. Nachytal jsem mi nějaký vlky. Neboli pchy. Pejsky. Ty čokly. Tak máme kosti. Ší věc, než tady dělá. Tady někde tady jsem je pochytával. Tak. Tady udělám takhle cestu až nahoru. Pojď za mnou. Ne? Až smůlu. Tenhle je můj. Nechci, aby šel za mnou. Dobře, tak pojď za mnou. Tak, tady skoč. Au. Pojď dolů. Hodnej. A tady jdem dovnitř. Tak, tady se roztrkám do rohu. Tak, a máme pejska. Tak. A opakuji, od pondělí nebudou vycházet 5 dnů videa. Kvůli škole v přírodě, jen tak připomínám. Ale teď jdu dělat věc, kterou jsem měl udělat už dávno. Pomstít se něčemu. Vy asi už víte čemu. Co mě štvalo a zabili mě to. A ztratil jsem tam armor. No, protože jsem se naštval, tam jdu znova. Možná jsem si mohl vzít aspoň stack bloků. Nebo nějaký bloky tady. Ty už natáčím 4 minuty, no tak rychlím to.
Tak jo, tedy, tady. Tak jsme tu. Teleportujeme se a bude to dobrý. Tak. Co to bylo? Takže já zbytečně přišel o věci. Fuck. Jak se to seklo, tak si zahrajeme jinou hru. Dneska natočím takhle 2 v jednom. Ještě se to bude prodlužovat. Tak jsem zpět, pardon.